Ahoj, opět se vám hlásí doktor se dalším dílem z Rešitý Skylines. Se nám to trošku rozrostlo, to město. Trošičku, jenom lehce. Jsme v plusu, máme peníze. Víte, dokonce bych možná mohl splatit půjčku i. 76 tisíc můžeme splatit. Dobrý, zatím to necháme být. No to splatíme. Ne, já jsem měl teďka na mysli nějaký projekty, které bychom mohli dělat. A to bude vyžadovat docela dost peněz. Hledajte se, koukejte na to. Hejbe se to, všechno to tady funguje docela. Tady máme novou čtvrť. Ono všechno je to rozčtvrťovaný. Ještě tady. Tady nemáme novou čtvrť. Tady bude nová čtvrť, řekněme takhle. OK, přidáme. Tak. Hezky. Elk Hills se to jmenuje. Birch Square, Park Heights, Emerson Heights a Broad Square. Tady pak máme průmyslovou oblast Oak Industries a Laurel Agriculture Area. Tak. Zemědělství máme na čtyřech hvězdičkách. Na pátou se budeme blížit brzy, teda teďka. Hele, tady máme plno. Já to tady dám empty, všechno to vyprázdněte. Ono to je taky daný na empty a stejně tam je plno toho, ok. Plno obilí. Tak, koukejte na to, všude jsem si dal takovýhle různý detaily, stromečky a trávu a tady všude to je prostě takhle jako hezky zapracovaný, detailně tady jako, aby to tak nějak žilo. Tady máme novou čtvrť, tady nám vede takhle. Tady jsou taky menší domky rodinný v těch kopcích. Časem ono to upgradeuje na takový lepší. Já se tady chtěl dělat moc velký vily, protože na těch útesech, na těch kopcích to bude vypadat trošku divně, ale tady pak už tady to vypadá, že by tady bychom mohli něco stavět. Dalšího, tak pojďme tady začít budovat dál. Jakou máme nezaměstnanost mimochodem? 4%, to je málo. Pojďme tady udělat furt tyhle ty malý. Mně se líbí tenhle ten. Já vím, že to dělám víceméně furt tenhle ten typ domku, jo, ale tady třeba naopak můžeme udělat takhle, pojďtej, takhle, 2x2. Tady bych ovšem viděl spíš tohle, už zase. Tak. Tady by to mohlo vypadat takhle docela dobře. A pak to tady samozřejmě bude muset jako zase zkrášlit, udělat tam nějaký... To tady hoří, oh no! OK, to hoří jako tady jako úplně všechno. Oh my god. Holy shit. Jedni hasiči, druhý hasiči, třetí, čtvrtí, pátí, šestí, tohle taky. A já tady mám velký hasiči, ale tady, fire station, to jsem postavil teďka, včera to tady stavil. Tady máme velký a tady máme malý, myslím, že no. A to mám vypnutý katastrofy. No to je katastrofa. Tak to jsou mít tady hezký parky, no tady to bylo krásný stromořadí. Jesus. No dobrá, tak pojď, hele, tady máme novou čtvrť, tady budou zase věžáky takový, ale máme tu park, to je ten unikátní, Fountain of Life and Death. Fontána života a smrti, vedle kostela, vedle krematoria. Tady bych mohl udělat nemocnici, aspoň by to neměli pak daleko případně. Tady uděláme cestu. Tady jsem si myslím, že nechal takhle místo na cestu. Tak, tohle je strašný rádio. Mimochodem nejlepší rádio je jazz. All that jazz je nejlepší. Tohle jsem myslel, že bude dobrý. To je Synthetic Dawn. Oni některý jsou pojmenovaný podle různých her a DLCček z ostatních Paradox her. Tohle třeba Official Mars Radio. Že tohle se vysílá až z Marsu. Když tam hraju s kamením, tak nám posílají nějaký songy. A
To jsem ještě neposlouchal, to zkusíme. Vím, že tohle z toho úplně nemůžu, Gold, pač tam hrajou nějaký copyrightovaný songy. Takže to asi nepůjde, ale All That Jazz se zatím vede u mě. Deep Focus, já myslím, že bude dobrý, taky jako ideální jako je relax pro tohle. Tady mám KFCčku mimochodem. Ideální relax pro tenhle typ hraní a hry, ale moc se tam kecá. Rád by vtipnej DJ. Takhle, jako oni mají docela dobrý ty stanice, ve smyslu, že strašně mi připomínají GTAčko. Jo, dost mi připomínají GTAčko a ty jejich stanice. To zase jako jo. To musím říct, že to mají, to je, a teď to nemyslím jako zle, myslím to dobře, jako povedlo se jim to, ale radši bych jenom hudbu. Tak, tady, jo, vysokou školu tu mám, to nevím, to jsme neměli, že jo, minule ještě, nebo měli, je to možný. Vysoká škola, potřeboval jsem, protože mi chyběly vysoce vzdělaní lidé, tady máme parkoviště. Nějaký asety jsem stál, ale je to teda tragédie, vám musím říct. Jako ono, těch věcí pro City Skylines je takový množství, ale spousta z nich jsou prostě šajze takový jako věci, nebo prostě něco, co já nehledám zrovna. Jo, že to je... A nějaký věci jsem natahal, ale vůbec se to nikde neukázalo, nezobrazilo, takže nevím, kde to mám. Nevím, kam to zmizelo. Tak. Nějaký stromy jsem tady na... Jo, třeba jsem si stáhl mod na lepší tohle z toho menu. To se asi musí aktivovat manuálně někde. Tady mám nějaký docela dobrý stromky, to jsou spíš tyhle. Co hezký. No, jako věcí je spousta v tom workshopu, ale spousta z nich je taky jako docela nehezkých, no. Třeba takový moc malinký stromeček tady. Počkej, to jsem dal to stejný, co? Tak dáme tohle, tady by měla být ještě taková tráva, tohle, to je docela dobrý, ale to se hodí pak na větší stromy asi. Dáme to třeba semhle, já do toho dávám klesy stromy, ono to kolem toho vypadá, že tam něco jako je. Tady dáme tenhle stromek, tady jsou taky větší stromky, tady dáme tenhle stromek, tady dáme tenhle. A chybí mi nástroj, a ten nevím kam mi zmizel, ten jsem měl, možná jsem ho vymazal. To byl nástroj na malování stromů, že jste měli jako brush, jako štětec a mohli jste udělat. Unlimited Trees se to myslím, že jmenovalo. Možná ho mám jenom vypnutý. Tady byl nějaký keř ještě, tady jsou klasický základní keř. Tady dáme nějakých pár keříků dohromady. Tady dáme takhle pár keříků dohromady a prdneme do toho strom. Tak, a ono to hnedka vypadá jako, že tam něco je, že to není jenom prázdná prostě plocha, že jo. Že to je takový možná až moc jako moc stromů, ale což se dá dělat. Tady nám to snad někdy doroste, tady je to spálený na uhel. Hele, tady chybí voda. Jaj, tady já nemám zavedenou vodu, no fakt, že ne. Kurník šopa. To jsem taky už musel řešit, protože už nám nestačila. Elektřina furt hapruje a ono to má obrovský výkyvy podle toho, jak fouká vítr. Občas jsem jako úplně v pohodě a občas... Teď jsme v pohodě, 150 produkce. Ale pak mi to klesne třeba na 95 a jsem v háji. Tak tohle to vyprazňujeme, to už je zase plný. Holy shit. Já tady mám spalovnu, teda nakonec jsem znovu pořídil. Ale ta jedna už asi nestačí. Tohle je plný, já to potřebuji vyprázdnit, jenže jakmile to vyprázdním, tak tohle nebude stíhat a bude se nám tady tvořit spousta odpadků všude možně.
Jo, je tady taky jako prázdná zelená plocha, nikde nic, je to docela nuda. Docela velká nuda. Tak. Tady postavíme nějaký domky. Hele, tady už by, tady už to vypadá rovně hezky, tady už by to mohlo, tady už bychom mohli sázet takovýhle. Třeba takovejhle. Tak bychom tu mohli nasadit takovejhle a tady bychom třeba mohli hodit takovejhle, tak. By to šlo. Tady nasadíme barák? Jo, proč ne, tady bude někdo bydlet. Tady si jim to bude líbit. Furt po mně chtějí kancly nebo průmysl? A to je přesně co já nevím, jestli po mně chtějí kancly nebo jestli po mně chtějí průmysl. Tady třeba, tohle nechápu úplně ten jejich průmysl. Ono to chce pole, nebo prostě produkty z pole. To je jedno, jestli to jsou skleníky tady obilí nebo nějaký sady, co máme tady nebo cokoliv. To všechno to tvoří jako crops. Ono to chce crops a z crops to dělá mouku, flour. A tu pak prodáváme dál. Já mám tohle plný crops. Tuhle sípku. Tuhle sípku plnou crops. Produkuju takovýho crops. 106 tun. Ale jenom 16 tun jde do mouky. A tady prostě nemáme zásoby. Já nevím, jak to udělat, aby mi tam chodilo víc zboží. Tohle mě hodí jenom zpátky sem. Jo, vlastně my tady produkujeme šílený kvanta jako. A já navíc tohle mám nastavený jako empty. Že to mají vyprazňovat, ale oni to nestíhají prostě vyprazňovat. Exporting. Oni to exportujou. Tady už něco dovezli nebo vyvážej. Tady dovezli. Ale jo, tohle mi prostě stojí, to nic nedělá. Not operating. Flower mills, grange, flower, package, production, okay. New units. Teď tam jede a přivezl konečně mouku. Přitom tady je toho strašně moc v těch sípkách. Flight tracks in use, 12 z 12. Kam jedou tyhle červený nákladňáky? Hi, I'm Greg, owner and founder of Steel Frame Spots. Due to unusually short fingers, which are a characteristic of my family line, I was unable to play spots at the... Tam vjel červený a vjel zelený a pak to exportuje. To vjel ze sila, že jo, tady borec. No, a oni to exportujou a jedou s tím z města. Akorát to jsou traktory, ty krásu, který to tahají. No a jedou pryč z města a prodáváme to a na tom vyděláváme, že? Ale já chci, aby to vozili do toho. Jo, že si tady nemůžete, nevím, kde si můžete nastavit poměry. Což tady třeba nejde jako vůbec asi. Abyste si nastavili poměry, a já ještě importuju něco. Proč něco importuju? Abyste si nastavili poměry, kolik toho chcete vyvážet, protože tady my vyrobíme 122 tun crops. Z těch 122 tun a ono to dokonce ani jako nesouhlasí. To je 16 tun, dobře, 122 tun, 16 tun jde do tohohle a vyvážíme 112 tun. Ok, jedno, že to nesouhlasí, dobrý. A jak můžu udělat to, abych třeba sem šlo 30, 40, 50 tun? To nevím. To bych chtěl zjistit tohle. To bych chtěl zjistit. Tak, naše krásné tady zhořelé, sesmahlé územíčko. No já jsem natáhl nějaký nový parčíky, ale je to teda...
Máme nový parky, ale je to teda tragédie. Počkej, tady ne. Nebo tady jo. Tady jo. To parky, že jo. A kde jsou? Ale... Jo, počkej, to jsou City Starý Workshop. Vůbec. Hlavně je to tak různě přeházený. Tady máme park kafe. To bylo docela, nebo kafe park. To je docela pěkný. To je tady. To je hezký. To je fakt povedený. To se mi líbí. To máme tady, je to autobusová zastávka, máme novou linku, tady červenou, která z nějakého důvodu stojí na světlech. To nevím, jako... proč tady jsou světla? Jo, já jsem tam omylem, jo, já už vím, že tady žádný světla nebyly, já jsem to omylem zboural a pak jsem tam postavil znova silnici a ono to tam udělalo světla, okej. No, takže máme novou červenou autobusovou linku, ta tady vozí lidi. Hele, poptávka po kanclech normálně, to tady musíme někde zazásobit. Ale já bych rád nějakou novou čtvrť kancelářskou, protože já nemám rád, když to míchám tak nějak dohromady, protože kanceláře produkují relativně docela dost hluku, ne? Kde je noise? Tady. Neprodukujou. Oh. To jsou kanceláře, že jo. Komerční zóny produkují hluk, parky produkují hluk. Tenhle kruháč bude za hluku totálně tuhej. Takže to bude chtít zlepšit. Okay. Dobrá, tak ty kancly můžeme postavit tady. Takhle. A takhle. Celou takovouhle zónu tady uděláme. Hezký. Tady pak uděláme další baráky. Můžeme přidat nějaký další baráček na komerční zónu. A tady můžeme udělat kancly třeba, proč ne? Tady je park. Uvidíme. Tak, zrychlíme to. No, tady to povede, tady máme další takovou hlavní silnici, ta nám povede tady podzemí sem, vyleze a tady se to pak nějak ještě napojí, uvidíme, co tady bude, třeba tady bude nějaká další čtvrť. Tady nám teda vedou jedna podzemní cesta dolů sem, tady něco bude. Tady pravděpodobně budu muset udělat novou někde nějakou skládku na odpadky, ještě úplně nevím kde. No a tady bych teda upřímně docela rád udělal tohle, koupil tohle za 8 500, ono to je čím dál tím dražší, ty bláho, jak hra postupuje. No a tohle napojil na tohle. A teďka jak to uděláme? My máme několik možností. Protože tohle máme celý koupený, tady bude, to bude celý zastavený, ale to bude masakr. To přestavím tohle z toho, tenhle nájezd na tu dálnici a vytvoříme tady pravděpodobně něco, co já tady mám za možnosti, to ne, to taky ne. Oh, olala, to je zajímavý. To je obrovský, ale. Kolik to stojí? 12 800. Škoda, že to nedá se udělat opačně. Zrcadlově to přehodit. Bych to spíš chtěl takhle, ale tu hlavní cestu, aby furt vedla sem, aby se napojovala. Ty vogo, okay, to je docela pěkný. To je hezký. Jo, tyhle nadchody jsem tady chtěl dělat všude možně někde. Ty jsou pěkný, to se mi líbil tenhle asset strašně. Ale nemám proto teďka využití, bohužel asi žádný. Co líbí takovéhle detaily. Tohle, to je podzemní. Tohle bychom mohli někde tady napojit. Pravděpodobně tady něco takového. A to je kruháč, počkej, to vlastně ne. Tady máme tyhle už. Ne, to je zase jenom napojení. Já potřebuji něco takového, ale bez toho kruháče nahoře. Ten kruháč je tam trošku jako zbytečný asi. Tohle je možná trošku moc komplikovaný asi. A... takhle by to bylo?
to je taky takový zbytečně něco jako jednoduchýho. OK. Jesus. To vypadá docela jednoduše, ale proč mi to hází do podzemí? Je tam jsou podjezdy ještě, ty krásu. Tohle je dobrý. Ale to nepotřebuju. A tohle taky nepotřebuju, ale to se mi líbí hezky. Oh, další čtvrť. Tak vypadá to, že zatím jako nic z toho, co... vypadá to, že tam dáme asi úplně takovou tu nejtradičnější klasiku ze všech a to tohle z toho. Že všechny ostatní věci mi přijdou až přes příliš komplikovaný. No a já to dám někam sem pravděpodobně. Počkej. Tady se pojede dál. Tady se budou napojovat jenom na to. A tady se pak pojede taky dál. S tím, že tyhle dvě by se mohly někdy do budoucna spojit. Vlak, cool. Jo, tohle půjde jenom napojený. Takže já hledám v podstatě spíš něco takovýhleho. Nakonec. Dobrá. Takže znova. Jako tyhle nejsou úplně blbý. Ale to je vlastně... Jo, to je takhle. To je moc, to jsou tyhle ty brutálně komplikovaný. Tohle se mi líbí docela, to je pěkný. To možná po, okej, okay, wow. Tohle je takový jednoduchý, to je přesně to, co hledám. To nasadíme zde. Tak, teď to samozřejmě zapauzujeme, protože uděláme velký brrrr. Tak. Všechny ty auta mají smůlu. Tohle jsem chtěl. Tak. A dáme to... sem. Yes. Nice. Tak, dálnici. To je dálnice? To vypadá jako dálnice. Ale správně, relaxační stanice. Taková pohodová. Je to hudba z Marzu. Tak, je napojeno. Ty auta se srovnají. Cool. Dobrá. A tady bychom mohli vybudovat nějaký kruháč. Tady mám nějaký kruháče, ale to jsou takový, známe klasický kruháč asi z toho, z základu. To je malej, že jo? Small. Jo, upgradeu na větší. Jo, to budu se posunout pak. Boom. Jo, boom. Boom. Tak. Tak. Dáme tam tuhle tu silnici, samozřejmě to bude všechno jednosměrný, že jo? Nemůžeme tam mít klasickou silnici, musí to být všechno jednosměrný, přece jasný, každému, že jo? Tak. Tady napojíme ty... Teď se mi to celý zdeformuje. Bohužel. On je docela malý, no, ten kruháč, ale já nechci tady dělat nějaký mega obrovský. S druhou stranu. Tak. Tohle bude těžká prasárna. Wow. Wow. To jo, to se mi líbí. Hele. Ne, jdi do háje s tímhle, s tím. Tohle.
Bum, bum, bum. Žádný semafory tu nechci. Ani vidět. What? Co ty tady děláš? Co ty děláš, semafore? Tak. A je to napojený. A první vozidlo, první odvážlivec. Hele, nákladňáky. Oni to budou mít lepší do té oblasti tam možná. Asi. Ale už teďka přemýšlím, jak to udělat ještě jinak, aby nemuseli jezdit tady jakoby přes to město. No. Jako jediné asi nějaká jako vyloženě dálnice, nějaký okruh, který by nás... Co tady je? Jo, tady je prostě strašně moc, to je nedostatek kupců pro toto zboží. Máme, jsme plný, oni to nestíhají odvážet. Dají se postavit nějaký jako extra nákladňáky tady? Tady jsou sklady. Počkej, tady jsou jedinečný. Oh, shit. To nemám. Co to je tohle? Oblečení. Já potřebuju jatka, nebo farmu na zvířata, potřebuju pole a ještě něco. To jsou plasty, myslím, že. Mouku, maso, food factory. To bychom museli dovážit některé ty věci. A to jsou strašně drahý, 500 000 000 to stojí. Tady bylo něco levného, tohle sto. Tohle můžeme dělat sami, a jakmile to, bakery, pekárna, jakmile uděláme, to můžeme někde udělat tu pekárnu. Ta pekárna nemusí být v té zóně, ne? Unique factories can be placed outside, ok. A můžeme postavit třeba tady. Ale, nebo tady třeba někdy, že to je jedno, tady je zóna. Tady já jsem tady začal s novou zástavbou. Ale potřebujeme jatka teda, potřebujeme maso. Okay. To bude muset dostavit pak zase. Tady náš projekt, teda aktuálně dopravní. Dobrá, to vyšlo. Hele. Asi víc kanclů to chce. A obchodů. Ty lidi normálně chtějí furt něco nakupovat. Furt by jenom něco nakupovali. Tady dáme trošku trávy a nějaký stromy. Aby to tady nebylo úplně chcíplý. Co? Taký moc divně zelený. Tady by se dokonce i uživily nějaký větší stromy. Bum. Co taky moc barevný, ty keře se mi nelíbí nakonec vůbec. Tady k parkovišti něco. No, tyhle zadní uličky vypadají tak strašně jako prázdno, prázdní, když tam nic není nikde. A přece jenom takové jako člověk má, že jo, na různých sídlištích, tam jsou prostě takovýhle jako travnatý plochy a je tam pár různých stromů a... Vždycky takhle procházím pak to město a různě mám jeden typ stromu a různě ho všude takhle jako vysazuju. Tím se vyvaruju, že bych to pak kopíroval furt na jednom místě dokola.
Teď jsem udělal saunu. Sauní se tam lidi. Tak. Máme parčík, tady máme jeden strom. No, takový hezký to je. To je všechno zhořelý. Ono to postupně bude to, hele, už to není černý tady, už se to postupně dává dohromady. Už se to zpamatovává, tyjo, tady všude takový. Tady nahňácaný ty domky jeden na druhej. Je třeba zde. Tady můžeme něco udělat. To je obrovský. Ne, možná až moc obrovský. Takový akorát možná. No, tady budou takhle domky. Domky, baráky, činžáky obrovský. U řeky tady. Hezky. To je fajn. We all want to be sure that the people we leave behind don't think we're jerks. Tak. That's where Final Insurance comes in. We provide. Ještě park jim tady musím nějak park nějaký udělat. A zatím se to město začíná pomaličku rýsovat. Tohle je jedinečná budova, to jsem si stáhl z toho. Je spousta totiž jako budov, který by jste typovali, že by mohly být jako funkční. Tak jsou prostě v tom workshopu jakož parky nebo jako návštěvní budovy, ale navštěvujou zrovna, tady jsou návštěvníci. Takže jako úplně to není ono, no. Není to ono. Není to. Já bych mohl dělat kancly, jako nárazníková zóna. Uděláme celý takhle a takhle. A je to, jelite se. A je to. A je pořádná čtvrť. Už tady budeme muset za chvilku řešit odpadky. Elektřina, jak jsme na tom. 50 je dobrý. Voda, jak jsme na tom. Bude to chtít nějaký nový čerpadlo, lepší. A je spousta možností. Když máte ty DLCčka zakoupený k tomu. Takže to nebude problém. Rozšíříme průmysl. Budeme chovat nějaký zvířátka, abychom pak mohli mít tu jedinečnou fabriku na ty produkty finální. By bylo fajn. No, tady se všude tak nějak hezky žije. Takový trošku klídeček. Tady jezdí autobusy, no, červená linka tady jezdí. Tady takhle horem. Tady touhle ulicí takhle. A je to spolu obsazený, no. Není to blbý, není to marný úplně. Není to úplně marný ten autobus tady. Tak jo, pro dnešek to by stačilo. Pro dnešek jsme si tady užili ve městě. Budeme si užívat zase příště. Takže pokud se vám video líbilo, jo, mám tady nějaký nový auta, jsem si nastahoval z workshopu, to taky jde, to je GTAčku normálně. Pokud se vám video líbilo, tak zanechte prosím like a nebo i nějaký ten komentář, co a jak postavit, kde, nebo jak funguje ten průmysl. Hele, jdem sovi. A já se budu těšit zase na příště. Tak čau.